Python stejně jako jakýkoliv jiný programovací jazyk umí také matematické operace, to znamená, když napíšu print 5 plus 2, tak nás asi moc nepřekvapí ten výsledek, že když to spustím, tak mi to vypíše sedmičku. To znamená, když zkusíme ten zbytek, print 10 minus 6, print 5 krát 8, a dáme si print třeba 8/4. Takže tady máme ty naše základní matematické operace, sčítání, odčítání, násobení a dělení. No, když to spustíme, tak že 5 plus 2 je 7, je asi OK, 10 minus 6 je 4, to je taky OK, 5 krát 8 je 40, OK. Ale tady u toho pozor, u dělení si musíme dávat pozor na to, že výsledek je vždycky float. Čili vidíte si, že 8 děleno 4 je jenom 2, což je integer, celý číslo, ale ono dělení vždycky končí floatem. Na to si dávejte pozor, to je dost důležitý, aby jsme věděli. Takže tohleto vlastně nám způsobí, že tohleto je desetinný číslo. Ano, i když nám to vychází jako celý číslo. Okay? Takže tohle to jsou základní matematické operace. Potom, protože Python je velice hodně oblíbený u jakoby lidí, kteří pracují s daty a potom se nějak vizualizují, to znamená pomocí třeba různých jako grafíků a podobně, tak pochopitelně Python má i jednoduchý zápis, když píšete třeba na něco, to znamená, když budu chtít napsat 2/3, tak to napíšeme takhle, to znamená hvězdička, jakoby to jsou, to je vlastně násobení, že jo, tenhle ten znak, ale tohle to je 2/3, to znamená, tohle to by nám správně mělo vrátit, že jo, 2 × 2 × 2, takže 4 × 2 je 8. Takže pojďme se podívat, no a skutečně nám to tadyhle vrátí dole. Osmičku. Bum. Jo, takže všechny tyhle ty matematické operace jsou v Pythonu docela jednoduše zapsané. Potom si musíme říct, že žádné matematické operace, tak jaký tam platí priority, to znamená priority, znamenají to, v jakém pořadí se ty matematické operace provádí, když je jich vícero. Je to poměrně jednoduchý, to znamená, je to vlastně tak, jak jsme zvyklí běžně z matematiky, to znamená, ty priority jsou, že nejdřív se vlastně provede všechno, co je v závorkách, potom se provede vždycky to na, to znamená třeba 2/3, ano, potom je násobení a dělení, to je vlastně na stejné úrovni, takže to je vlastně jako stejně prioritní a potom nejmenší prioritu má plus a minus, to se prostě děláš na konci, jo? Takže je to vlastně takhle seřazený. Takže když si to ukážeme, tak já když napíšu print třeba 5 × 2 plus 6/3 - 5, jo, tak tady si všimněte, jakým způsobem to bude vlastně postupovat. Bavíme se tady o tom vnitřku. No tak závorky tam nemáme, že jo, tady uvnitř, takže v pohodě, na něco tam taky nemáme, takže v klidu, takže se provede násobení a dělení. Jinak řečeno, já teď napíšu takhle, jinak řečeno, nejdřív se provede tohleto 5 × 2, takže to je 10, potom se provede 6/3, což je 2, no a potom nám tam zbyde -5. No a teď už vlastně máte jenom ten zbytek, to znamená, teď jste vlastně tady, takže teď se provede 10 plus 2 je 12 a -5. Tady kolik? 7. Jo, vidíte, vyjde nám to krásně 7. Jo, takže tohleto jsou prostě matematické operace. Asi tady není nic úplně překvapujícího. Jenom bacha na to, zase si musíte uvědomit to, že pokud v tom výrazu máte děleno, tak si všimněte, že tohleto, tenhle ten výpočet vám vrací zase float. Tenhle ten, protože tady děleno žádný není, no tak vám to vrací jenom integer, protože je to celočíselný. Ano, takže jakmile v tom výrazu máte děleno, tak vlastně ten výsledek, ať už je celočíselný nebo ne, tak vždycky vrací float. To znamená, pokud je celočíselný, tam třeba 5 to vyjde, tak to vyjde 5.0. OK? Tak jenom na to dělení bacha, že nám to ovlivňuje tím floatem. Dobrá, takže tohle to jsou matematické operace, jak říkám, asi nic úplně překvapujícího a půjdeme dál objevovat Python.